Tak ahoj, všechny vás tu zdravím, asi po roce. Natočil jsem jedno video dneska, který na jedné skupině měl zajímavý úspěch, tak jsem se rozhodl, že ho dám na YouTube, aby si ty pohlaváři naši uvědomili, co vůbec dělají pro nás, pro rybáře, když už jim platíme ty peníze. A nejenom rybáři, ale samozřejmě i povodí a veškerý lidi, kteří mají co dočinění s Orlickou přehradou. Četl jsem na jedné skupině vyjádření, jak lidi parkují s autama u vody, jak jsou špatní po rybářích, bordel a tak dál. A tak jsem si jel dneska, protože jsem měl pracovní cestu ke Kovářovu, tak jsem jel se podívat na sjezd, který udělalo povodí na, myslím, že to je Malá Radava, nebo Chrást, je to prostě naproti Orlické přehradě. Dřív tam byla taková, nechci říkat, osada starých karavanů, nějakých buněk a tak dál. To taky nebylo žádná krása. Teď tam vyšvihli absolutně krásný, musím pochválit, sjezd do vody. Jeden velký problém tenhle ten sjezd má. Víte jaký? Že při příjezdu, podívejte se na 7-minutový video, který teď přijde, a při příjezdu je tam cedule zákaz stání. Vy tam můžete přijet, vyložit loď a zase autem někam odjet. Podívejte se pořádně na tu cestu od konce Chrástu až po sjezd a zkuste mi říct, když tam pojedete v jednom člověku, kam byste zaparkovali auto. Tohle z toho, co předvedlo pravděpodobně povodí, nebo nevím, kdo tohle z toho udělal, nebo kdo to má na starosti, pravděpodobně povodí, je pro mě neskutečná komedie a výsměch všem, ať už jsou to rybáři, jachtaři, lidi, co mají lodě, prostě všichni. Podívejte se na video a tímhle se s váma loučím. Po videu už nic říkat nebudu, tam jsou nějaký řeči, nějaký přeřeky samozřejmě, protože jsem dlouho nic netočil a video je tentokrát nastojato. A je možný, že se někdy vozu ještě. Takže čau, ať vám to jezdí. Za 6 dní začíná sezona na dravce, tak doufám, že se dostanu i já na slunce. A mějte se fajn, čau. Tak vyjíždíme z obce Chrást a doufám, že bude vidět i na mapě, dole na telefonu, kudy se dostanete k sjezdu, který dalo povodí, a podíváme se, jestli a kde začíná zákaz zastavení a jak daleko musíte nechat rybáři auta. Někdo mi tam osočil, že proč do toho kecám, když nevím, jak to tam vypadá, tak jsem se na to jel podívat a teď to uvidíte všichni, jak vlastně vypadá ta příjezdová cesta. Teď dám chviličku pauzu, protože je to ještě dálka, nebo na tu křižovatku vlastně na Radavu asi všichni trefíte pravděpodobně, tak to dám až na tu křižovatku tadyhle s Radavou, co je. Tak v tenhle ten okamžik tady doprava se dáváte do kempu Radava a rovně jedete na Chrást na sjezd. Vidíte, že tam je jednosměrka, ale slepá ulice. Celkem hezká silnice od té doby, co jsem tu nebyl. Tak uvidíme, jak je tady příjezd. Je to možná i pro ty rybáře, kteří jsou z dálky, tak můžete vlastně vidět, kde je oficiální sjezd a jak to k němu vypadá. Tak tady se dáte doleva. Žádný zákaz zastavení neviděl. Tady první auto a tady. Tady je cesta,
Tady je napsáno zákaz karavanování, zákaz stání, to znamená jenom vyložit, naložit a odjet. Provozní řád tady nahoře máte daný. A tady odsaď, nevím, jestli to dokážu změřit, tady je jedno odstavné místo, kde se dá nechat auto a teď začíná zóna zákaz stání. Tak jenom ať víte, kde byste už nesměli nechat auto, takže nevím, kde se tady dá parkovat, jo? V té zóně. Tuhle tu cestu byste vlastně měli si jet z lodí vyložit a potom pěšky jet pravděpodobně až, nebo jít pěšky až k vodě, kde jste si nechali tu loď. Tady dřív se dalo po krajích, bez problémů se tady dá zaparkovat, nikomu tady ten člověk nepřekáží, ale je tu prostě zóna zákazu stání. Povodí, nebo nevím kdo, tady vyndal takhle kameny, aby se tady nedalo zaparkovat. To znamená, že tady je placu na zaparkování mraky, ale prostě nesmíte tu parkovat. Takže já bych sem chtěl vidět, kde tady na té malé Radavě, nebo jak se to tady tomu říká, se smí parkovat. A dovezu vás až k tomu sjezdu. Tak a tady máte oficiální sjezd dolů k vodě. Žádný auto tady teďko není, ale nevím, proč by tady, jasně, narozumím tomu, že se tady špatně otáčí, ale nedá se tady prostě, tady to odložíte a nevím kde, já bych byl rád, kdyby někdo, třeba Robin Kudweis nebo někdo se k tomu vyjádřil, kde touhletou cestou, kterou jsem projel, mají lidi, který tady složí člun, gumák a rybáckou výbavu, kde to mají tady složit. Ještě couvnu a ukážu vám to ještě jednou tam vzadu. Tak, výjezd ze sjezdu. A možná to vezmu tu cestu ještě zpátky. Tady místo těch kamenů by bez problému se dali odložit auta, když to řeknu, jo. Tady v tomhletom place, kde jste viděli, že je cedule zóna zákazu zastavení, se tady nikde parkovat nedá. Nevím, co je tady napsané na týhle ceduli. Jo, to je nějaká otvírací doba do nějakých Vlašovic. Takže dle mě názoru by se tady po této pravé straně dali nechávat auta. Vidíte, že dneska je, co je dneska za den, úterý. Není tady vůbec nikdo. Nevím teda, kde se smí nechat první vozidlo, tak bych byl rád, kdyby se k tomuhle tomu někdo vyjádřil, protože tohle je cesta, jak jsem už jsem xkrát zmínil, kde nesmíte nechat auto. První volné místo je tady, jak stojí tato modrá Fabie. Tady je konec zóny. Takže OK, jedno, dvě auta se sem vejdou, jedno s vlekem. Tady to nechal někdo úplně na hulváta a teďkon vlastně tady můžete nechat asi podle toho nechat auto kdekoliv, ale já nevím kde, jo, OK. Tady je jedno místo volný. Tady jedno volné místo možná u lesa. Tady je volné místo na zaparkování. Možná tady pod tím stromem. A to už jsme na soutoku, jako ne na soutoku, ale na soujezdu na tu malou Radavu, myslím, že se to tam jmenuje. Takže bych byl rád, kdyby se někdo vyjádřil, kde se tady dá parkovat a kde mají rybáři, kteří chtějí na týdenní výbavu nechat vozidlo. By mě celkem zajímalo. Takže takhle asi k parkování na malý Radavě.
na Malý Radavě, na Chrástu. Tak a tady už je odbočka na Radavu na Velkou. Tak by mě zajímalo, kde pod Rybným mysleli, že máme nechávat auta. Tak se mějte a čau.